QSP Hornbill, jinak česky řečeno Zoborožec. Krásný jméno, protože to tam je vidět, to, ta příbuznost s, s ptákem Zoborožcem. Přijistý fantazí samozřejmě. Velmi zajímavý nůž. Krabička běžná, tady jsou letáček, tady, tady máme krásný popis, čeho to. Čepel S35VN, karbonový vlákna, to, to, jsou krásně barevný karbonový vlákna. To čím dál hezčí. Už to není ta nuda, ty, ty, ty čtverečky, které má to začínalo. Máme krásné kresby těch uh, karbonových vláken. Tady je dokonce šířka nože, která se normálně neuvádí. Palec a čtvrt, což je docela dost. Tohle ta nejvyšší šířka. 3,25 čepel, 4,25 rukojeť. Celková délka 7,5 palce. To jsou USB samolepky. Krabička pěkná, bohužel v tomhle případě dostala asi nějakou ránu. Nebo to zvlhlo v letadle, to se taky občas stává. Zoborožec. Já ho tam víc vidím asi v zavřeném stavu, toho zoborožce, než v otevřeném. Ale to není ta podstatná věc. Jsou tam kuličkové ložiska, docela pevná pojistka, to snad musí být magnet, nebo to tak působí. Někdy ty, i když to jsou kuličky v, v důlku, tak to působí, jako, jako by tam byl magnet v těch nožích. Ten výřez tady je asi jenom designovej na, na rukověti. A nebo je to příprava pro verzi s button lokem. Hm. Zajímavý, možná, že jo. Že, že existuje nebo bude existovat potom s, button lockem. Tady je klasický frame lock nebo liner lock, jak chcete tomu říkat. Pro mě je to frame lock, protože to vychází z rámu, není to jenom ta jedna strana liner locková. Otvírání zajímavý, protože tady je do, jakoby do očka přibastlený kolíček. Takže lze jak kolíčkem, tak očkem tak palcovým fliprem. V případě, že tady bude potom ten button lock, tak bude možný asi i to gravitační otvírání, protože, no, to z... jo, mě to tady totiž na každé straně zachytí nějaká spojistek, tady ta proti otevření a zrovna tak ta proti zavření, která krásně zapadá sympatický nůž s čepelí S35VN a titaniovým klipsem. QSP si hodně hraje s těma kresbama karbonových vláken.